Farní stodola v Kravaří hostila společenské setkání pořádané svazem občanů postižených civilizačními chorobami. Cílem této akce nebo tato akce má motto rozloučení se s létem, přivítání podzimu. Takže jak vidíte, prožíváme ty období roční tak, jak se má, s jedním se loučíme, druhé vítáme. V připraveném programu se představil nadějný soubor mažoretek, který přítomným předvedl několik vystoupení. Tady velice dobrá zábava, si myslím. Už na začátku byli seznámeni s novými akcemi, které čekají až do konce roku, plus výhled do příštího roku, a je to úžasné. O hudební doprovod se postaralo duo Family. Svaz se neustále rozrůstá a přibývají noví členové. Ano, už se tady všichni těší na to, jak se tady budou moci zatančit. Když nás je 180 dneska v té organizaci a když nás přijde přes 120, tak je to krásná účast. Předpokládám, že ukončení léta vždycky patří na takovým slavnostnějším chvílím, kdy se loučíme sice s letem, ale máme před sebou ještě strašně hodně akcí. My jsme vždycky měli dojem, že ta farní stodola je dosti velký prostor, ale je vidět, že do budoucna už jim nebude stačit, tak uvidíme, jak s tím naložíme. Touto akcí aktivita svazu nekončí a přítomní se mohou těšit na další připravené události. V průběhu roku mají skutečně spoustu různých aktivit, od zájezdu, výletu, přes koncerty, různá setkání s odborníkama, takže žijou skutečně, řekl bych, plnohodnotným životem. 26. a 27. října jedeme do Vídně. Celý autobus, tam budeme dva dny, z toho jeden den na Jižní Moravě, v jiný sklípku, v Lednici. Myslím si, že ten program, který tady na máme, je tak pestrý, že mají ti lidé z čeho opravdu vybírat. Každý si vybere tu akci, která je pro něj zajímavá, a tam se dokážou fantasticky pobavit, což je vynikající. Jsem rád, že ještě ve zdraví a v takové spokojenosti se můžeme scházet, a předpokládám, že to ještě nadále tak normálně budeme organizovat. Samozřejmě za pomoci městského úřadu, který nám přispívá vždycky normálně na tu naši činnost. A myslím si, že když budeme všichni tak to pospolu, tak vždycky se nám bude dobře organizovat každý takový normálně zájezd nebo každá taková akce, jak je třeba dneska. Z Kravař, Markéta Jeníková.